snažilo, že si to tentokrát bude video, které nebude nic hrát, bude to jenom takový kratší, prostě takový jednoduchý. No a prostě dám do popisku stažení na takový zajímavého souboru. A když se na půl adresu, já jsem prostě vymyslel takový pěkný, jak bych to řekl, prostě na Mediafire jsem takový hezký soubor vytvořil, který kdy jste děti, což jako já jsem, takže to nebudem řešit, tak si to můžete stáhnout, tady ten soubor. A to je takový užitečný soubor, který vlastně funguje tak, že když se ho prostě zapnete, tak tam máte, že jsem vytvořil můj development. Snad se vám to povede. Snad se vám to povede nějak stáhnout, zapnout, nějak různě upravit, no, upravit, nevím, prostě nějakým způsobem záhadným. Protože ten vlastně zdrojový kód mám jenom já. Sám, vlastně ten kód mám u sebe jenom já, jak jsem to vlastně udělal, samozřejmě vy si to můžete udělat sami. Což vám k tomu dám někdy návod, ale to je jedno. Prostě si to otevřete, vy tam nám skočí prostě jako menší reklama v úzovkách. Já teďka nemůžu ukázat, protože mi to natáčení nedovolil a asi to neskusím. Takže možná taky to natáčení spadlo. Asi tak. No, vlastně tam půjdete. Vlastně a tam se potom to píše, že prostě sem prosím zadejte něco, prostě here part the files nebo něco takového by vám to mohlo psat. Ten program jsem by the way vytvořil dneska. Vy si tam zadáte prostě něco, nějaký něco v angličtině a vám to Sahara, jako v uvozovkách Sahara, ona vám to v té angličtině řekne, potom se vás to zeptá, jestli to je to, co jste chtěli. Řekne vám vlastně thanks for using a see you later prostě, nebo to není to žádný virus, samozřejmě menší, takový menší virus už jsem i vytvořil, ale to by byla propagace nebezpečných funkcí, takže to úplně nechci, už to hodně lidí dělalo a mě to úplně jedno, protože já to furt beru jako propagace nebezpečných funkcí na počítačů a to je nebezpečný, takže to já radši dělat nebudu, i když je můj počítač úplně v někde v něčem. A asi tak, no. Takže snad se na tenhle informační video líbilo. Určitě dejte like a stáhněte si to, protože to bylo cringe. Je to jedno. A čau!